Dobrý den, vážní sportovní přátelé. Vítám vás po utkání 21. kola Fortuna Národní ligy mezi týmy FK Varnsdorf a FK Olympia Praha. Varnsdorf zvítězil 2-1 a já už jsem si ke zhodnocení utkání pozval hráče s číslem 8, Ondřeje Bláhu. Ondro, dobrý den. Dobrý den. Tak prosím, jak jste viděl utkání? Utkání jsem viděl, slyšíme od začátku do toho s tím, že chceme doma vyhrát. První dvě jarní kola vlastně jsme prohráli ve Vítkovicích, kde jsme chtěli přijít aspoň bod. V Budějovicích jsme uhráli bod, což byl pro nás velmi cenný. A tady před domácím publikem jsme určitě chtěli zvítězit. Myslím si, že to bylo vidět na nás, že jsme byli hladoví. Jezdili jsme po zadku a naštěstí jsme to otočili na naši stranu, když jsme prohrávali. Rozumím vám, samozřejmě ve Vítkovicích to asi mrzí. V každém případě je potřeba to hodit za hlavu, jedete do Hradce Králové, nějaká speciální příprava na Hradec teď v pátek? Tak speciální to určitě nebude, nějak si myslím, jdeme do zápasu jako do každého jiného, akorát prostě víme, že Hradec má nesmírně kvalitní kádr a musíme se na to připravit všichni na 100%. Trenér Frtěla se vyjádřil ve smyslu, že vás čeká dubnový masakr. Dokonce během 7 dnů někde tam vycházejí 3 zápasy. Je vůbec možný se tak nějak připravit fyzicky, anebo prostě do toho skočit po hlavě? Tak možný to určitě je, ale my víme, co nás všichni čeká. A myslím si, že v tom problém extra nebude. Máme kvalitní kádr široký, takže po zápase bude kvalitní regenerace, sauna, výhřivka a tak dále, takže v tomhle problém nevidíme. Ondro, ještě jednou velká gratulace k dnešnímu utkání a hodně štěstí do dalšího utkání. Děkuju. Naschranou. Naschranou.